Proč si vždycky hrajeme jenom sami? Vždyť máš sourozence, možná by si s tebou chtěli hrát. No, ale Julian a Hanka se se mnou nechtějí moc často hrát. Tomu nevěřím, vždyť si takové milé děvče. No, tak já se jich můžu zeptat, ale myslím, že řeknou ne. Juliane, Hanko, Juliane. O, Pio, ty jsi tak chundelatá, ale jedno se mi nalíbí, tvoje jméno. Já tě pojmenuju od teďka Semišáček. Tady hled na straně, tam má krásně jemný kožíšek. Vy mě neslyšíte, já jsem vás volala, co tady děláte? No, my máme teď hodně práce. Pojďte se mnou ke mně do pokoje. No, dobře, a co nám chceš ukázat? No, tak já jsem si myslela, my jsme se vás chtěli něco zeptat. Jak? Vy dvě. Koho myslíš? No, já a moje panenka jsme se vás chtěli zeptat, jestli byste si s náma nechtěli hrát třeba s mamka, tačka, dítě. Ne, Emo, to je strašně nudný. Vidíš, já jsem ti to říkala, že si s náma nebudou hrát. Už jsem si ptala hodněkrát. Hanka řekne někdy jo, ale Julián nikdy. Tak možná tvoji rodiče by se s tebou chtěli hrát. Mami, tati? No, co se děje? Já jsem se chtěla zeptat, nechtěli byste si se mnou hrát? Hrát? A na co? Co bys si chtěla hrát? Já jsem se chtěla zeptat, jestli bychom si nemohli hrát mamka, tačka, dítě. Ale Emi, to přece nemusíme hrát, my jsme tvoje rodiče. Já jsem mamka, pak je tu tačka a ty jsi dítě. No, to je pravda, ale vy byste teda mohli být děti a my budeme rodiče. To bude hrát určitě i Hanka a Julian s náma. No tak to teda bude sranda. No, konečně mám ten tablet jenom pro sebe. Můžu se koukat na videa. Martine, ještě 5 minut a pak už je to pryč. Ale mami, ty to děláš vždycky. Já mám ten tablet pár minut v ruce a hned to zase musí pryč. Martine, za chvilku budeme večeřet a pak po večeři už si hrát nebudeš. No, na co jsem si to teda dodal? Já mám strašně ráda tuhle písničku, tu jsem už hrozně dlouho neslyšela. Kláro, tahle hudba je ale tedy pořádně nahlas. Takhle jsme tě tedy nevychovali, to teda ne. Promiň, já jsem vás nechtěla rušit. A už si udělala úkoly? Nebo budu zase muset zavolat paní učitelce? Ale tati, no, jak tě znám? To je škoda, že nemůžu tancovat. Ani jsem si nemohla tu písničku poslechnout do konce a za chvilku už budu muset jít určitě do postele. Martin, já jsem teda zvědavá, co budeme mít na večeři. No, to si taky říkám. Víš, co bych si dal? Nějakou rybu a nebo hamburger. Myslíš, že to děti zvládly nachystat? Teda naši rodiče? No tak to určitě ne. Tak děti, mami, tati, co máme dneska na večeři? No, co jste nám nachystali? No, to, co mamka nejraději jede. Cornflaky. To mě to strašně chutná. Cornflakes na večeři? No, to jsme si mohli myslet. Ale aspoň nemáme sladkosti. No, tak dneska ještě přežijeme, ale zítra už hrát nebudem. Tak, Martine, teď ale do postele. Jo, není to ale moc brzo? Ne, ne. No a já mám trhej do tahle postele, tam se přece nevejdu. No, nemysli si, že už jsi tak velký. Musíš hodně spát, aby si pořádně vyrostl. No, je to tady trošku nepohodlný. Tak, dobrou noc. Mami, ta postel je trošku malá, ale pořád si nestěžuj. Tak, dobrou noc a nech si něco hezkýho zdát. A co budeme dělat teď my, když jsou děti v posteli? No, to je jasný. Můžeme se koukat celou noc na televizi. A k tomu spoustu sladkostí. Hurá!